Většina Američanů si neuvědomuje, jak velká Česká republika doopravdy je. To je popisek téhle fotky, který je asi nejlíp hlasovaný i na subredditu r/Czech. Je to oficiální český subreddit. Nikdy jsem ho neprocházel, občas jsem z něj viděl nějaký příspěvky, jak jsem si říkal, že bychom se na to dneska mohli podívat společně. Mimochodem, tohle video je sponzorovaný hrou Shakes & Fidget, dozvíte se o tom později. Nalevo je jediná zbylá stojící budova po schození atomové bomby na Hirošimu a napravo je jediná stojící budova po explozi v Bejrútu a obě ty budovy byly postaveny Čechama. Jenom jako takovej random fuck, kámo, děláme dobrý budovy, co na to říct. Já mám pocit, že my jsme z těch explozí vždycky měli takový jako bobky, že to na nás přijde, že jsme naučili stavět dobrý budovy. Popiš svoji zemi kategorii porna. Moje země je kategorie porna, to je... Wow. Jako je fakt, že kategorii Slovensko jsem jako... ještě neviděl. Jenom říkám, jenom jako... skrz pozorování. Schválně, na jedný nejmenovaný stránce, jo, vyhledávám Slovakia. 580 výsledků, když vyhledám Czech, 39412 výsledků. Já prostě ty čísla mluví sami za sebe. Nevím, jestli je to dobrá věc, popravdě. Hej, ty, pst. Jo, ty, nemáš někdy pocit, že máš na výběr ze třech hudebních nástrojů? Loutny, harfy a flétny? Protože jestli jo, tak budeš dost pravděpodobně bard. Nová postava ve hře Shakes and Fidget. Jo, pár dní zpátky začal nový svět, 58 a zároveň s tím přibyla nová postava bard. Jo, po založení postavy si vyberete, na jaký hudební nástroj chcete hrát a každý 4 kola v souboji se vám aplikuje nějaký efekt. Například harfa dává melodii ochrany, loutna melodii elánu, která vám přidá damage, a pak máte flétnu, což je melodii uzdravení, je to docela cute. Jo, tato hra prošla mnoha fázema a dle mýho názoru je teďko v té úplně nejlepší fázi vůbec. A jak už jsem říkal, začal nový svět, 58, takže pokud bys si na něm chtěl zahrát, klikni na odkaz v popisku videa a po založení postavy můžeš použít i kód, který tam bude hned pod tím. Dá ti 58 houbiček, epického mounta a elixír zdraví, takže by to byla škoda nevyužít. Já aktuálně hraju Shakes každý den, kámo, vyměnil jsem sociální média za Shakes a upřímně byla to dobrá volba. Takže jo, ještě jednou dali do popisku videa. Já díky Shakes & Fidget za sponsoring tohohle videa a jdeme zpátky k českým memes. Američan, jsem lepší než ty. Rusák, ne! Čech, jsem lepší než ty. Slovák, já vím. Je to, ne. Kámo, to je fucked up. Prosím, neposílejte to Duklokovi, já jsem v životě nebyl v YouTube dramatu a nejsem asi ještě ready být odpaněnej, OK? Američani, běžte do bezpečí, Češi. Ehej, tornádo! Jako, je hustý, že když už tady nějaký je, tak je fakt zatraceně drsný. Jakože já mám v plánu příští rok v pětnu, až začne tornádová sezóna, jet do Ameriky a s nějakým lovcem tornád se na nějaký reálný podívat, ale ty vole, to je, je to fakt jako síla přírody. I'm OK, I'm stuck in Okresnymburg. Konečně vím, co se tam doopravdy píše, tohle bylo v tom původním. Oh, proč je to tak humorný, kámo? Sorry všem, co bydlej v Nymburce. Jednou se odtamtud dostanete. Jsem z České republiky. Opravdu? Tak mi vyjmenuj dva ministry zdravotnictví. Adam Vojtěch. OK, to je na mě. Nastavila jsem příčku na nízko. Mně se líbí, že to je takovej průchod časem, všechny ty memes na tom českém subredditu, protože já jsem dal seřazení všech nejpopulárnějších za celou dobu, takže tam uvidíme všechny věci z korony, všechny věci z naší politiky, které se udály v posledních letech. Má tragédie, chudáci lidi, to je prostě jo, v pane premiére, jo jo, to bylo, když jeli na Ukrajinu. To by přišlo humorný jednou, znova už ne. Americký pivo je lepší než český pivo, napsal Donald Trump. Kámo, konečně vím, za co dostal doopravdy ban. Já jsem myslel, že to bylo za jako organizaci násilí, ale ne. Řekně americký pivo, lepší než český. Česká vláda, prostě dodržuj koronavirový opatření a budeš v pohodě. Ty opatření. Jako, jo, je to tak, no. Jak se opřímně doufám, že neuvidíme nikdy červený vykřičník, jo. Jestli uvidíme červený, já nevím, kámo. Asi se půjdu podívat do Španělska. Jako, sorry, ale podívejte se na mě. Co myslíte, že bych chtěl farmát, jo? Já bych tam byl na odstřel. Nové heslo, rrr, slabé. Ne, je to tak, jakože často neví, když už jako by se někdo pokoušel vás hacknout přes brute force útok, tak si nemyslím, že tam bude dávat česká vláda, pokud by Jara Zimmermann byl reálná osoba. Je to tak? Byli bychom úplně jinde. Tohle teda působí, jak kdyby to bylo spíš na Marsu. Abychom, možná Jara Zimmermann je Elon Musk? To ani nemůžu přeložit, kámo. Čeká.
This is sad. Come on, to dobrý. Nice one. Nevím, kdo tohle vymyslel, je to fakt dobrý. Prosím, jeden like, jeden sad. Kámo, Vyčerníček. OK. Teď jsem si jistý, jak se ohledně toho cítím, ale existuje to, kdyby vás to zajímalo. Jsou tady často posty od zahraničních lidí, tady to je napsaný, bohužel kvůli covidu jsem musel opustit Čechy, ale občas se zpátky připojím skrz vaření a prej to stav sám uvařil tohle. Kámo, ten guláš vypadá fakt dobře. Kdyby dostal takovýhle guláš v restauraci, vůbec bych nebyl naštvaný. Trošku nevím, jestli tomu vůbec věřit, ale hej, dobrá práce. To vypadá fakt lahodně. To vypadá popravdě líp než většina gulášů, co dostanu v restauracích. V Americe, vylečili jsme tvoji zlomenou ruku. To bude 6 gazilionů 554 tisíc bambilionů dolarů. Zdi rozumně. Zaplatí jeden cent, když jdeš doktorovi, prosím. Ne. Jako hele, zdravotnictví tady máme, já vím, že to bude zít kontroverzí a všechno, ale já si myslím, že je fajn, jakože takhle. Trošku než to, že musím platit zdravotní pojištění, že stejně chodím ke svým doktorům, ale je to volba, jo? Ale to tady v pohodě. Místo Amber Heard chceme Zdeňka Škromacha ve filmu Aquaman 2. 205 tisíc lidí to podepsalo. Kde můžu podepsat, prosím? Můžete si připlatit a dát víc podpisů? Kámo, vodní muž. Já si myslím, že by popravdě měl nahradit Jasona Momou, že by se někdo romačil. Ale i místo Amber Heard je taky dobrý. To by bylo love story. A bylo by to progresivní, že jo? To by bylo krásný. Zavři svoje oči, brácho. OK, brácho. Co vidíš, brácho? Nic, brácho. To je můj život bez tebe, brácho. Brácho. Yes, ukažte mi víc ikonický duo. Ty vole, a tak teď mám craving a musím si jít dát řízek. To je v prdeli. Na jaký straně seš? Plnotučný nebo polotučný? Vyber si. Modrou pilku nebo červenou pilku? Já osobně jsem red pilled, kámo, když v něčem můžu mít víc tuku, proč bych tam víc tuku neměl? Já, kdyby to bylo cenově dostupný, tak bych pil klidně smetanu místo mlíka. Nevím, proč byste si chtěl dávat do života mít tuku. Tuk je naprosto úžasný. Ve všech případech, jaká je vaše volba, dámy a pánové? Švédi posílají zbraně na Ukrajinu. Ano, to je meme, ale co dělá na Redditu Czech? To je Švédsko, Ukrajina, kde v tom figurují Čechy. Když se zeptáš průměrného českého seniora, jak by vyřešil všechny politické problémy, zavřít všechny. To je tak strašně pravdivý. No a zlej, to je dobrý Reddit, to se mi líbí tohle. Zavřít všechny. Jak vyřeším problémy s drogovými uživateli? Zavřít všechny. Kama, je tohle reální? Na Wikipedii je označená bitva o předsednický pultík. Je tam označení, kdy probíhala, co se tam stalo. Jaký tam byly strany. Ztráty, důstojnost Lubomíra Volného. Počkej, vážně? Ono je to na Necyklopedii, jasný. Jo, to dává smysl. Necyklopedie je skvělá, o tom jsme taky mohli někdy natočit video, to je úžasný místo. Tohle má být jakože ultimátní český starter pack, pokud jste asi tak nějak v mojí věkové kategorii. Že jedete buď favoritem nebo Felicií na road trip samozřejmě, posloucháte Kabáty, žerete diskýto, vlnky nebo řízek v chlebu, občas se zastavíte v restauraci a vezmete si kofolu a smažák s hranclema. Upřímně, až na to, že tyhle věci už neprodávají, tak se můj život moc nezměnil. Já taky, my jsme byli asi jako fancy rodina, protože jsme měli Fabi. Co dá se říct? Jsem povoláním syn. Neznáším, když se říká, že bílí lidi nemají kulturu, jako zkus to znova, zlato. Ano, kapr ve vaně. Já bych se tam klidně nechal celý rok, ještě to by asi měl depky, nemůžeme jít kapr depky. Fish depression is not a joke. Má depresi. OK, dobře, nebudu tam nechat celý rok. To bylo příjemný překvapení, je to tady ještě hromada, doporučoval se na toho kouknout, pokud vás to nebavilo samozřejmě. A říkal jsem si, že by možná mohlo být zajímavý si projít třeba reddity nějakých úplně random zemí, víš, třeba kámo Nepal prostě, nebo něco takovýho. A zase nevím, jestli by to byl zajímavý kontakt, musím se na to podívat a zapřemýšlet nad tím. Každopádně vám si poděkuji za sledování toho videa, pokud se vám líbilo, si jim dáte palec hore. Díky, šik, jsem fidi za sponsoring, opět můžete zčeknout ke popisku videa a to bude všechno. Krásný zatím. Čau. We'll be right back.